super, taky atmosféra, myslím, že jsme se užili všichni, jak hráči, tak diváci a myslím, že to byla pohoda a jsme za to rádi všichni samozřejmě. Já jsem byl překvapený, kolik tady bylo lidí a chtěli jsme všem fanouškům poděkovat, protože pro nás to byla parádní atmosféra a skvělý zážitek.